Schanze. Naproti stůl partner, kameraman Víc. Já jsem ti tam nahrál, vole. Co? Nebyl. Hrál dobře, kluci, ne? Jde za 14. Dvě se brání. Stav 1-1. Stále. To vole, já tady budu stát celý zápas, ty. Ale oni jsou dva rozhodčí, viď? Je tady byl jenom jeden. Niku, výborný. Hey!
máš jednu, viď? Kde jí máš? No. Bordel tam hráli ve čtyřech chvilků. Na trojku, jo, tam zůstaň. Diváky. Jo. Ty
toho Slavie. Vypal. Velice pěkně. Slavie pořád tlačí. Co? Máme vytvářetu, jako jo, co se dá. Velice nervózní, je to jeho první trenérský zápas. Jedíme, se mi podaříme. Podívejme se tě. Thank you.
Konec kazety. Ten mašinou. Dobrá zahrání, jo. Dobrá zahrání. Hej, bez sebou, jak. To ještě běží. Vy to bude až dodávat. To zhasne, to furt natáčíš. Už to bude 18. Aby ti to hrálo, panáčku. Tak, ať to. Názor. Thank you.
výborný, já vyber 4-3. To je šťastný celek dolů, číslem 25. Předdívaný aliátky bomber. A hádka celku polovodičů. No, že to bude zajímavé.
Trenér Jindráček v silné ruce. Jindráček je hvězda. Kousek, bude se čísel, pánu. Jo, a co s tím teďka, když vyloučil? Už ani nebuj detaile. To je ono. Ale já to musím pro manželku. Dostali do konce utkání. Čenda to tak křik. Pando! Yeah.
Jak jsem to typoval, vyhrajeme samozřejmě. No, asi to bylo bez debat. Ne. Ty nevíš. Vlech toho už, vole, zakopnu, vole. Bacha, no, můžeš za to. To je právě špůtko, ale nějakou radost, ne? Budeme dělat radost. Uděláme hobla. Manager. Manager. Rady. Ale jedu. Ale na to čekáte. Máme tam rozpitý pivo. No, zavory. Je to někdo něco. Hele, takže ono stejně jako si vyjde zase na jevo. Včera jsem dostal pukem a dneska jsem mi dostal do dosahu. To je pětku. To je pětku. Takže pětku. Fakt nějak taková provokačka. Počkejte na pole. Do sprky, jo. Paka už byl ve sprše, jo. To se topí, jak přiži vodní. Zaška, doma, paška, odky, jo. No, jak to je? Nebo jak to je, Peťo? Paška, odky, vy jste to dělali. Vy jste jak mluvím, vole. Bravo, tady byste až stávka. Ne, Peťo, bylo to dobrý, až taky si dělal ty zbalky v tom střídání. Super. Ha, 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 ha